Takže dobrý večer, já jsem Iveta. Já se jmenuji Monika, jsme sestry. A vystupujeme právě pod společným názvem Švestern, je to jako vlastně naše studio. Věnujeme se architektuře, designu, nábytku, ale i umění. Třeba tohle je příklad umění. A byli jsme sem pozvaní asi hlavně kvůli tomu, že jsme organizovali právě asi před rokem, 2 lety, tady v Humpolci takový kulturní akce, bylo to v závodu 01, což byl kulturní prostor v Čemolenu, který jsme nějakým způsobem založili. A byla to vlastně součást mojí diplomové práce, kterou jsem dělala na pražské AVU. Během toho půl roku jsme měli několik výstav, který přednáší koncertů a tak dále. A hlavním tím konceptem vlastně bylo propojit umělce s odborníky z jiných oborů. Takže jsme, a ještě další věcí bylo, že jsme chtěli propojovat lokální s přespolníma. Takže jednou z prvních akcí byla výstava Šárky Koudelový a doplněná přednáškou Martina Sikory. Celý to bylo o minerálech. Šárka je vlastně grafička a malířka, která malovala ty minerály a k tomu měl Martin přednášku. Další akce pak byla Elišky Perglerový, která je sochařka, taky spolužečka z AVU, a ona vlastně dělá takový trenažéry proti nočním můrám. A ta její výstava byla doplněná, pozvali jsme psycholožku Martu Hellingerovou, která hovořila o analýze snů a tak dále, tak dále. A tady už je vidět teda, jak jsem se zmínila o té mojí diplomce, to je výsledek mojí diplomové práce, kdy vlastně jsem zjistila, že ten prostor byl původně kancelář mojí babičky, která ji sdílela s dalšíma kolegyněma. Já jsem ty kolegyně, jsem se s nima během toho půl roku sešla a ptala jsem se jí vlastně, jak ten prostor vypadal, protože tam nic nezbylo. Oni mi popisovali ten nábytek a z toho vznikly takovýhle hybridní objekty, protože každá na to vzpomínala z nějaký jiný perspektivy. Takže tady mělo to docela úspěch nakonec, bylo to ve Veletržním paláci, pak v Estl muzeu ve Vídni a v galerii Futura třeba. A teďka mě pobavilo, že jsem tu kytku, která je vlastně spojením dvou kytek různých, kterými... Tak to dělá. Pardon. Tak to můžu pak dopovědět tak někde. Kromě závodu jsme se snažili organizovat i jiný akce. Tady je třeba vidět Humpolecký náměstí, jak je prázdný. A to nás jednu dobu docela trápilo, že možná není využitý naplno ten potenciál. Netrápilo to jenom nás, ale dokonce i studenty z místního gymnázia. A právě proto jsme se rozhodli připojit do festivalu, který probíhá v Čechách asi v více jak 50 městech, jmenuje se Den architektury. A cílem Dne architektury je vlastně spopularizovat především tu architekturu. A je to většinou prostřednictvím nějakých přednášek. A my jsme udělali formu, že jsme vlastně ten veřejný prostor na chvíli okupovali. Udělali jsme tam čítárnu, což je vidět tamhle vpravo ten stán. Bylo tam dětské hřiště, nakonec tam vystoupila i kapela našeho bratra, kamaráda. A to byla ta kašna ještě. A pak tam byla kašna, kterou dělali právě studenti z místního gymnázia. Jo, a tady teda to je druhá část naší prezentace. My se vlastně věnujeme i designu nábytku, interiéru a té architektuře, jak jsme zmínili. A teďka na podzim jsme v rámci design bloku vystavovali naší takovou nábytkovou kolekci. A tady je třeba zase vidět z té architektury naše první realizace v Německu, v Husově domě, kde jsme vyhráli architektonickou soutěž. A tam bylo vlastně zajímavé to, že jsme měli příležitost komunikovat s historikama, pak jsme i si prověřili, jak je to těžký třeba i s těma řemeslníkama a tak podobně. A tady zase z toho produktového designu, to jsme byli v Novém Boru, kde jsme zase si vyzkoušeli, jak to chodí ve sklárnách, takže tady nám to pan Novotný vyráběl ten náš návrh a to je vlastně to inspirovaný tím tanečníkem Dervišem, ty lustry. Jo, tady je teda další projekt, pracovní název Byt pro Františka, je nakonec oficiální název. Je to vlastně náš vlastní byt, který, ta celá rekonstrukce probíhala poměrně rychle, protože jsme byli docela tlačený časem. Je to vlastně panelákový byt na pražský invalidovně. Hlavním cíl bylo vlastně ten prostor co nejvíc otevřít, prosvětlit, používat nějaký dřeva, světlý materiály. A dát tam věci, které máme rádi a které jsme si sami vybrali. Je to vlastně bez kompromisů, je to to, co se nám vlastně líbí a je tam hromada věcí, co jsme dělali předtím, třeba jsme je nikde nepoužili, tak jsme je konečně použili.
A tady je vlastně příklad dalšího bytu, ten už není náš, ten jsme dělali pro zákazníky. A tady došlo vlastně k docela dost k diskuzím, schůzkám a nakonec jsme byli taky rádi, protože vlastně někdy je lepší diskutovat. Přesně. A jak bylo vidět v těch předchozích slajdech, dost často pracujeme s Roxorem a ta kolekce se jmenuje Roxor jako styl. Je to jedna z našich prvních věcí, co jsme vlastně, čím jsme začínali. Roxor, betonářská výstuž, určitě všichni znáte. Různě ji ohejbáme, barvíme. Svařujeme. Děláme stoly, děláme regály. Lampy. A pak teda děláme taky, každá máme svoje projekty, já teda dělám, mám občas nějaké výstavy, Monika zase dělá urbanismus a tady je pohled na moji poslední výstavu, kterou jsem měla se dvěma spolužečkama taky z AVU, je to brněnský industře, kde jsme vlastně, my všichni jsme tak jako na hraně mezi užitým a volným, takže jsme tam byli jsme vlastně oslovení tou galerii navrhnout takový mobilní panely. A pak jsme tam ještě vytvořili takovou instalaci z ledu, protože to bylo v prostorách bývalých mrazíren, kde nám to teda jakoby i vyrobili a pak jsme tam nemuseli už jet deinstalovat, protože to odteklo do kanálku, takže to bylo taková. A tady je ten urbanismus, teda plán pro Prahu, kde pracuje Monika. A tady jsou vidět naše kanceláře, kde obvykle pracujeme. Současný. To je třeba v Karlíně, v Přístavě, tam je Wi-Fi u stolu takhle venku, to je skvělý. A pak třeba tady takhle jako užehlení taky pracujeme. No, to jsou. A je vlastně pro nás není důležitý ani to místo, ale hlavně nějaká diskuze a ta týmová práce. Díky.